Sáhli jsme spartianský dvougólový náskok a byli jsme v zápase. Sice jsme prohrávali 3-2, ale prostě 20 minut jsme vypli a nevím proč. A dělali jsme chyby a Sparta to potrestala jednoduše. Říkám, no tak to prostě jsme, ta 21 minutovka nebyla vůbec dobrá. A napadali nám tam góly a prostě s tím zápasem už bylo jako hodně těžké něco udělat. No. Taky byl herní prán, ale prostě jsme se snažili hrát, no a potom už to bylo velice těžké, když Sparta nám skočila gólově.